Dokud se zpívá, ještě se neumřel. Když přijede Pater Noster, tak přiveze mraky koster. Když projede před síní, tak je nechá se skříni. Na sítnici zůstanou ti to divní kosmonauti. Mraky koster ve skříni, ve skříni. Proč pak je skříň v kuchyni? Proč kuchyně je v předsíni? Proč je předsíň ve skříni? Kuchyň i předsíň ve skříni. Po nebi letí mraky kostel. Z těchto těch mraků nezaprší, maximálně jsem tam pustka. Na modrým nebi mraky koster vylétly ze skříní, prolétly kuchyní a teď jsou v předsíni. Už na sítnici tančí mraky koster. Mraky koster. Mraky koster, strč kostrč, skrz krk. Máme tady hadí kostru. Kouše se do vlastního ocasu. Urobíš, orosíš se. Urob a oros. Alebo urob choroš. Strč kostrč skrz choroš. Choroš? Choroš, chorošo. Aj jsem strčil. Aj jsem se orosil, keď jsem strčil. Mraky koster. Doba obletu jedné kostry kolem zeměkoule rovná se druhé od mocně dlouhé délky letu Jurije Alexejeviče Gagarina prvního letu 12. dubna 1961 18 dní před mým zrozením. Kostry létají mnohem větší rychlostí než Jurij Alexejevič. Všechno se nám zrychluje. Doba pokročila, pane mistře.